já pozvu na pódium další hosty, kterými jsou Markéta Sluková a Bára Hermanová. Dobrý večer, vítejte. Já jsem to asi zkrátil, že jo? By měla být... No, že mě tam vypadlo příjmení manžela, to nevadí. Já ještě jedu podle obou. Podle čeho? Podle obou. Podle obou jedu. Jste správně beach volejbalistky nebo plážové volejbalistky? Já myslím, že obojí je správná odpověď. Taky jeden podle obou ještě. Jo, ale tak, jak si říkáte normálně, plážovky nebo? To si rozhodně neříkám plážovky. To jsou nějaký pantofle na pláž, plážovky. Ale... Ty neexistují? No, nevím. Asi... Já vymyslel slovo, byste dodali obuv. Ne. No, já si myslím, že beach volejbalistky asi spíš já bych si řekla. Já vím, že to je takový jako po angličtělí, ale... No dobře, vy jste byli co? Jedničky? Světové? Nějakou dobu? To je velký úspěch pro český plážový beach volejbal. Já myslím, že ano. No a mohlo to být ještě lepší, protože jste mohli jít na olympiádu za chvíli do Tokia? Mohlo to být ještě o fous lepší, že jsme mohli jít už letos, tak budeme muset jít až příští rok. No a co to znamená pro vás? Baru. Ještě taky něco říkat. Jestli pustíš ke slovu. Já mám to tak, jako nějak, kdyby se tak otočila, tak o tobě ani nevím. To máš naučený z toho po volejbalu? No, ne, my jsme týmový sport, tak my jsme zvyklí, já právě bych se za chvilku určitě začala otáčet, protože já jsem zvyklá, že tam někde kolem mě je, tak mě by to znervozňovalo, kdybych tady byla takhle sama, takže já jí dám prostor. Jak zněla ta otázka teda ještě jednou? Musíš poslouchat, když dostaneš. Už jste připraveni na podání? Ne, tak co to znamená, že se olympiáda o rok odložila, tak jste museli mít teďko natrénováno, ne? Museli jste se soustředit. No, znamená to, že máme toho času na to trénování bolestivý ještě daleko víc, no. Abyste to nepřetrénovali, že jo? No, to je ta taková docela záludná část toho celého teďka roku následného. No a takhle bylo, jak to vypadalo? Vypadalo to nadějně, ne? No, vypadalo to nadějně. Já si myslím, že to pořád nadějně vypadá, akorát se to odkládá o rok. Jo, takže co tam, kde to bylo, tam se to přeruší a... Přesně tak, no. Ono... Až budete moct sundat roušky, tak se pojede dál. No, až roušky a až budeme moct všichni z celého světa cestovat do těch destinací, kde ty turné jsou. Což si myslím, že to je teď takový jako prekérní, protože my třeba už za chvilku budeme moct, ale třeba Brazilci ještě, teď to zrovna vypadá, že nějakou dobu nebudou a tak dál, takže my nemůžeme hrát turné, dokud jakoby všichni nemůžeme tam odjet. Yes. A zase, kdyby bez těch Brazilců jste hráli, to bylo dobrý, ne? Ty jsou dobrý. No, není to. To bylo dobrý, no. To byla docela pomoc. No. Kdyby některé týmy vypadaly díky koroně. A zase by to bylo trošičku jako nespravedlivý, no. No, ale tak historie se neptá na zlatý medaile. A co pro vás mimochodem znamenají olympijské hry? Já jsem tady dneska s někým něco řešil. A... Škoda, že jsme to neslyšeli. Takhle, je to pro vás ten svátek sportovní, jak se říká? Je to určitě svátek. Já myslím, že pro každého sportovce je to takovým... Pro každého ne. Záleží, co tam berete takového asi svátečního na tom. Každý asi jinak teda v tom případě. Ne, tak co to pro vás znamená? Je to ten souvíc světový poháry nebo mistrovství Evropy, světa nebo olympijské hry? No tak já myslím, že je strašně důležitý si říct, že olympiáda je vlastně jako jenom jeden pro nás třeba jako jenom jeden turnaj nebo jeden závod. To si myslím, že... Možná je i trošku tady ten názor, co vím, že Lukáš právě má, že to je jako jeden ze stovky závodů, kterých my se zúčastníme, ale jenom proto, že to je prostě tak mediálně, jako je to prostě hrozně populární, všude se to vysílá, je to, tím stává se z toho takový jako národní a celosvětový svátek, ale čistě po té jako sportovní stránce je to prostě jeden turnaj. Závod. Takže to je takový jako zrádný, ale pro mě to třeba je pořád určitě vrchol třeba toho čtyřletého snažení. A Tokio právě mělo být letos vrchol vlastně můj i Báry toho čtyřletého snažení teď. Já se ptám na tu olympiádu u vás obzvlášť, protože 2012 Londýn to udělalo teda s tebou a s tou předchozí spoluhráčkou. To z vás udělalo hvězdy. To jsme v Čechách většinou nevěděli, že se hraje plážový volejbal, vrátili jste se a byli jste národní hvězdy. No, to bylo takový zajímavý. Já si pamatuju, my jsme hráli zápas, já si myslím, že to bylo s Brazilkama osmifinále a
My jsme to hráli večer, někdy v 11 večer se tam hráli ty zápasy a dohráli jsme zápas, šli jsme spát, ráno jsme se probudili a naskákalo nám, tehdy Facebook byl vlastně ta největší platforma, to sociální médium a naskákalo nám třeba 15 000 fanoušků. Jenom takhle během a pak zase dalších 15 a dalších, takže my jsme se opravdu jako doslova probudili do té popularity, jestli se tomu tak dá říct, jako víceméně mladý žáby, tam bylo kolik nějakých 24, 23, takže tak, no, Londýn byl určitě ten zlomový moment pro ten beach volejbal. Čím to, že je tak populární, plážový volejbal v posledních letech? Já myslím, že to je atraktivní sport už jako sám o sobě, že... Jako pro nás, pro muže, myslíš? Asi víc než pro ženy. Koukat na ty ženský tam na tom hřišti v těch plavkách je atraktivnější. Pro člověka, který volejbal zná, tak mu možná může přijít zajímavé, jako třeba pro mě ta chlapská část toho volejbalu, která je ještě trošičku jiná, taky koukáme na to, jak tam u toho ty neviděl jsem mužský plážový volejbal. Nepřekvapuje mě úplně nezajímá. Nepřekvapuje mě to úplně. No ne, tak je výhoda ten váš sportovní dres, co máte. Jsem slyšel, že tam jsou limity, jak musí být, jak nesmí být větší ty plavky. Je to tak, no. Já vím, vlastně... ono to zní jako hrozně blbě, no, ale my máme opravdu nastavený, ono, jako je to z praktického důvodu kvůli vlastně logo placementu, kvůli sponsoringu, takže ty plavky musí mít určitou šířku, aby se na ně jako nedal dát nějaká reklama z nějaké jako větší, výrazně větší, aby potom... Ale jinak tanka můžete mít klidně, to? I tankáče můžeme, kdybychom chtěli, můžeme podle mě. Ale nemýváme. Jsou spíš takové ty exotičtější země, které si tohle co dovolí, jako čilanky, brazilky mají miniaturní plavečky. Mají takový ten brazilský. Možná mají málo reklamy, no. Tak, mají co vystavovat jiný hlasy. A můžu se zeptat, že se do toho takhle to vkládám, ale k té reklamě na těch plavkách, třeba jako tetování tam být nemůže? Může. A jako reklama? Můžeme mít tetování. My máme určitý místa, na kterých můžeme mít vlastně sponzory, prezentaci vytetování. A můžeme je mít na, vlastně na těch dresech, na tom materiálu, teda na těch plavečkách. No těch a jako na kůži jsem myslel. A můžeme mít potom, vlastně takový, máme taky pásky na rukou a můžeme mít i tetování, ale na určitých místech jenom. Kde smíte mít tetování? Na zadku. Ne, třeba na rameni, na lopatce. Na bedrech. Tam, kde to jakoby dobře vypadá, no. Většinou se to nosí třeba na bedrech, na té lopatce, tam je takový velký prostor na to. Co jste tak měli vytetovanýho? Sponzor? Zajímá nějaký zajímavý sponzor? Jenom nezajímavý. Jenom nezajímavý tam máte. Tak a proto to je na zajímavých místech. Přesně tak, aby aspoň se to vykompenzovalo. Tak. Vy jste spolu od roku 2015, pokud vím. Mm-hmm. Jak se hledá spoluhráčka? Jaký byl konkurs? Konkurs, no. Nebyl úplný konkurs. Tak hledá se, jinak se hledá ve světě, jinak se hledá u nás. My nemáme úplně velikánský to zázemí beach volejbalový, že by v té stejné třeba generaci na tu stejnou pozici, kterou já jsem potřebovala tu vlastně spoluhračku najít, že bych tady běhalo třeba 50, že bych si mohla udělat konkurs. A tady běhá tak zhruba? No, jako jestli 5, tak... Tak je to hodně. Takže tam konkurs máš za odpolednou to. Takže to byl velký konkurs. Já asi bych to úplně nenazvala konkurzem. Bylo to, já jsem věděla o Báře, věděla jsem, jak hraje, co hraje, jaký má potenciál. A v té situaci, v jaké jsem se tehdy nacházela, nebo jsme se nacházeli, tak Bára víceméně byla s těmi beach volejbalovými zkušenostmi jediný adept na vyhrání konkurzu. A nakonec... Byla jediná, takže nejlepší. Jediná nejlepší a řekla jo, tak takhle byl celý konkurs. Jak to vypadalo ty námluvy takhle z té strany? Jak to vypadalo z mé strany? Jako tak, když k vám přijde nejlepší česká hráčka, zeptá se vás, jestli s ní chcete hrát, tak je to docela velké jako velká podsta, že vůbec jakoby přijde za vámi, takže tam podle mě, kdyby na mý židli seděl kdokoliv jiný, tak by neřekl jinou odpověď, než jo, jdeme do toho. Řekl bych taky to tak. A ty jsi se jako nebála, že jdeš do takové jako do nedávno zavedené značky nebo takového páru s nejslavnější českou hráčkou, že ten váš rozchod byl původně dost divoký, minimálně v médiích. Myslíš? Medializovaný to bylo. Myslím, že byl skvělej. Jo. Takhle si představuješ skvělý rozvod? No, tak dělám si s tebe srandu, nesamozřejmě. Aha, to jsem nepochopil. Byl velice divoký a mediálně hodně propíraný, takže
bych se nedívala, kdyby se Bára trošičku jako obávala, do čeho jde, jestli jí to taky čeká. A dobrý. Sice nemáte tak zvukomalebný přes dívky, ale právě. Dneska jste úspěšnější. Obětovali jsme přes dívky, ale daří se nám. Vás pořád trénuje tvůj manžel? Jak to funguje, ta vaše trojka? Myslel jsem sportovní. Je. Ne, tak ty jsi nastoupila do páru, kde? K manželskému páru, kde? A manžel tvé spoluhráčky vaším trenérem? Ano. To je bizarní teda. To jsem věděla, že tak je. A už to tak bylo dlouho. Oni vlastně spolu byli první partneři, potom až trenér se svěřenkyní. A už tak... Jsem jeho svěřenkyně. Je... No, já nevěděla, jak to říct. No, a... Říká ti doma? Neříká mi svěřenkyně. Nevím, jestli to... Já jsem docela ráda, že mi tak neříká. Chápu. Každopádně už to mají jako hezky zajetý, že to už jsou na sebe takhle zvyklí, že jsou pár, ale na tom tréninku to prostě není vidět, že by byli páreček. Nevypadá to tak, že já bych se tam cítila jako třetí kolo, pátý kolo úvazu. Třetí kolo u koloběžky, no. To máš jedno. Jo, třeba. No ne, tak ale musí to být, postěžuje si ti třeba někdy Markéta, říká, ten mě naštval dneska. Ještě, že to Simon nebude tomu rozumět, postěžuje si občas malinko. A co říká? To nemůže říkat. Tak jako manžela si miluješ, ale trenér tě může naštvat, ne? Strašně. No jasně. Myslím, že jsme úplně normální pár, jako všichni trojka. Ostatní. Ne, jako já s manželem, jako pár, jako asi v ostatní manželství a partnerství, takže se i naštvem někdy na sebe. Já nevím, jestli se vám to stává někomu jinému taky, ale my se třeba někdy naštvem. Takže potom samozřejmě Bára je kamarádka moje, a její vedle toho, že teda je moje spoluhráčka, tak když mě manžel hodně naštve, tak jako vás třeba někdy partner naštve, tak si postižujete kamarádce nebo kamarádovi, tak já si postižu Báře, že mě manžel naštval. A co ti na to Bára řekne? Bára jako správná kamarádka. Řekne, dáme. Je černý. Souhlasí, nabídne mi skleničku vína. A když Báru naštve trenér, svěřuje se to dělat. Tak Maky souhlasí a nabídne mi skleničku vína. Říkáš, že trenér je hrozný. Ale taky se to stává. Taky se to stává a taky mi to řekne. A já s ní souhlasím nebo nesouhlasím. A nebo tak asi jako normálně to lidi mývají. Já jsem někde slyšel, že ty jsi velmi náročná. Jako partner, každý s tebou vůbec není jednoduché. Já bych možná dohledal někde tady přesnou citaci, ale... No, prosím. Jsem náročná spoluhráčka, kamarádka i partnerka. Je to tak, Báro? No, tak jakoby s tím, jaký je Maky charakter v tom, že má ráda věci udělaný hned, nebo na čas, nebo v nějakou plánovanou dobu, tak... Plán nesnesitelná perfekcionistka. Ne, nesnesitelná. Já myslím, že pro sport zrovna je tato charakteristika perfekcionisty úplně pozitivní vlastně vlastnost. Oproti třeba tomu mému línějšímu typu, tak je to takový, jako, že to může být... Jak línější? Pro mě jakoby lepší, když mám vedle sebe někoho, kdo je takový jako zásadový a drží ty hodiny a sleduje čas, když máme nějakou taktickou poradu a my jsme se Simonem ještě takový jako jo, máme čas, pohoda a Maky už pomalu běží do autobusu, že je už čas, jedeme jako, pozdě. No. Ty to máš tak jako trošku jako Lukáš, tak jako, jak jsi to říkal, minimální nasazení, maximální výkon? No já nevím, jak jsem to říkal. Jo, já taky ne. Jako, že jsem línej, ano. Že, a že se snažím za co nejmenší námahu dělat co nejlepší výsledek, no. Jako, abych se hlavně nenadřel. Jo, já nemám, já jsem, to jsme se vlastně nedostali, já jediný vlastně, co jsi se ptal na ten sport, tak já mám kolo, elektrokolo. Jo, tak. A to je vynikající vynález, to jako všem doporučuju. To hrozně jede dobře jako do kopce a z kopce to je pohodě. To brzdí, ne, potom, ale... Ne, já nejedu rychle, já mám to jezdí nějak. To je fakt jako dobrý pro sport, nebo pro takový sportovce, jako jsem já, tak elektrokolo to doporučuju všem. To vy ne, ještě jezdíte na normálním kole, jo? Ne, já jsem zrovna teďka přes tady tu naší situaci koronovou, jsem právě na tom kole jezdila strašně moc a vždycky jsem na ty lidi, co to elektrokolo měli, tak jsem říkala jako... Zaviděla si vítr. Ne, naopak jsem jako říkala...
Ty vogo, proč? Ty jsi to slyšela. Já můžu jít takhle, odpočnutej. Tak záleží, kdo chce. Ufuněnej, nejsem spocenej a kochám se tou přírodou. Rozumím, tak jako každý máme jiný cíle vlastně od toho ježdění na kole. Přesně, on už nemá Tokio jako cíl. To je pravda. No, takže příští rok Tokio a protože já jsem někde četl, že si letos dáš Tokio, olympijské hry v Tokiu. No. A příští rok, že možná napodobíš svoji bývalou spoluhráčku, že by se začala plánovat miminko, tak to ti ta korona trošku zkazila. No, to je trošku čára přes rozpočet právě. Ale už jsem se s tím smířila, tak se to všechno vlastně jako o rok odkládá teď už jenom. No hele, jak to dopadne, tak vám přeji to vyjde tak, jak chcete. Moc děkujeme. Moc děkujeme. Markéta Sluková, Bára Hermanová. Můžete na klín, jak se řekne. Já můžu domů, ne? No já myslím, že se můžeš vyjadřovat ještě pořád. Mimochodem, to byla stejně nejlepší otázka, co tady padla od tebe, takže... Takže usazený, jo? Můžeme. Já jsem mladší, nechceš si sednout, Lukáši, já jsem mladší, já bych měl jít tam. Ne, v pohodě.